Pamatujete si sněmovní volby 2021? Ano, Pandora no, Papers? Jestli, Pandora jestli, Papers, no. Když začala, že jsem pral peníze, to byly moje zdaněné peníze. A kdy zasedl ten výbor pro kontrolu FAU? No až po volbách. Takže víte, jak to tehle teďka bude. 13. je první kolo, takže já počítám, že 11. ledna přijde nějaký profesor někam do Seznamu, nebo tam stále píšou o mě a řekne, představte si, dneska jsme zjistili, že Babiš vlastně vyrobil ten covid na farmě Čapí hnízdo. Takhle to bude. Zase něco si vymyslí. Protože Babiš, proto.